Vysvětlíme pravidla, Andy, jak to funguje ten prank call battle. Zavoláš a děláš si z člověka p***. Když to tak řeknu, chci mu fakt připravit ohňostroj, že dostane takový granát, že z té hlavy bude mít páčinku. Jo, fakt něco jako velkýho. To bylo mi třeba 8500 napsaná, to vidíte. Udělám s tebe takový p***, že nepochodíš. Čau, já jsem Danny, vítám vás u novýho videa, je tady se mnou Annie. Ahoj. A je tady s náma dneska Ondra, to znamená, všichni ho znáte, kámo. Jako kluka s kamením. Já jsem se přijel s kamením. Přesně, lidi, my máme dneska na plánu dvě videa, tohle je jedno z nich a rovnou to rozhulíme prank call battlem. Jo, přáli jste si to s tím, že máme připravený, vysvětlíme pravidla, Andy, jak to funguje ten prank call battle. Zavoláš a děláš si z člověka p***. Kámo, nebo takhle spíš. Ondro, co znamená český prank? No, co znamená český prank? Někoho prostě vytrolit. Kanadský špatný žert. Dnešní prank call battle je jednoduchý. Každý z nás dostane 8, řekl bych možná zvláštních slov, který musí v rámci hovoru použít. Uděláme to jednoduše. Začne Andy, tím pádem Ondra hned pochopí, o co go, a uvidíme, jak daleko dojdeš. Máš 8 slov, Andy, nebudem to dlouho zdržovat a jdeme na to. Jo, ty už máš ty karty. Kámo, to ne, tohle. Já jsem říkal, že musíš celý být. A on prodává i piano. Kámo, zavolí na to piano. Ne, na ty to je ten stejný, že jo, ale že vyhrá ty karty, vole. Řekni mi, že tam máš dvoje věci, nějaký, jakoby, o, něco že by si, jestli by nešla lepší cena, že odkoupíš všechen ten bordel, co prodává. Tak ty karty jsou za jednu korunu, že? Jinak lidi, teda sledujte nás všechny na Instagramu, přidáváme tam denně, co tak děláme, kde zase se objevila policie. V tom fitku jsme minule cvičili. Otevře! Jo, neotvíli to, budu tam toho, že se tady... Mám zasnout? Ne. Jo, Andy už volá, Sparta jump. Dobrý den, já jsem si chtěl zeptat. Máte ještě v nabídce ty karty s tím pianem? Prosím? Jestli máte ještě ten kendel s tím pianem. Počkejte, teďka nevím, co máte na mysli. Ty karty, počkej, hrozně smrdíš. Ty karty takový. Jo, tak ne, ty už jsou pryč. Já jsem právě chtěl to koupit pro dědu, on má totiž takový choutky. A myslíte, že ještě budete mít nějaký? Ne, to byla jenom taková. Já jsem ho chtěl jakoby z nás ve stanu. Jasně. Oni mě právě podělali v Ačkách nedávno. Tak jsem právě... Tak jsem ho chtěl zašlapat jak vajdu. A ještě to... jumpoval k Svarta. Kámo. Jako já myslím, že dvě mi chyběly. Kámo, to nemůže tam dejt. Takže Andy má 6 slov, já myslím, že to bylo docela rychlý. Kámo, tam budu dodat takový ten umělej smích, víš co, vždycky, když Andy něco řekne. To je hrozně smrdí. Tak já tam dodám takový to publikum, jak se celý směje, víš co, Patriku. Tak teď rozjedu já na ten Silvestr. Lidi, dobrý, takže Andy měl 6 slov, co si myslím, že je docela dobrý skóry, so. Kámo, ok, takže já to tam prostě tekon zandám. Teď volám já, budu volat na jakýsi ohňostroje, někdo dodělá prostě pyrotechniku na míru, což se tak bude hodit na Silvestra. A zkusím se tam objednat, tak se říká program na míru, Andy. Jak to bylo u těch švejk, kdo prodávali ty hrnce těm důchodcům prý? Ušijou vám program na míru přímo vám? Ty teď koupíš nebo nemůžeš mi obě. Kámo, jdeme na to. Jo, dobrý den. Petr Sládeček u telefonu. Já volám na ten ohňostroj, jestli můžete na míru vlastně, že jo, tam je něco. Jo, jo. Já jenom takhle, já taky jakoby kou prosbu, já teďkonc na Silvestra chci trošku poprudit souseda a chci mu prostě připravit jako, když to tak řeknu, chci mu fakt připravit ohňostroj, že dostane takový granát, že z té hlavy bude mít páčinku. Jo, fakt něco jako velkýho, protože já jsem prostě jakoby, já jsem magor, mě když mozek přepne na neutrál, tak to prostě rozšvihám všechno na sračku. Jo. No, to... nejlepší mám za 7000, tam je nějak, myslím, teď nevím z hlavy, jo, myslím, že tam je nějaký 400 ran, je to 4 minuty dlouhý. 4 minuty. Jako největší mám za 7000. Jo.
z toho by se dal udělat nějaký ten kofolácký asi pelešinec. A to musím nějak jako pospojovat dohromady, nebo to už je jako propojený? Ne, to už je hotový, to už jenom zapálíte jednu zápalnici a všechno to vybouchne. Ty, ale mě zabije, až to on se tam odpálím, tak přísahám, že mě je ten döner kebab, co on tam vždycky jí mi vykydá na hlavu. Jo. A já na zvonku mám napsaný jméno Špinavý Sanchez, jestli tam mám dát ještě někam do poznámek. Jo. Bych chtěl se ještě kouknout ty balíčky, co tam máte, ale jestli říkáte ten, tak mu z toho uděláme palačinku z té hlavy. Ten je úplně největší a je vlastně skladem hnedka dostupný. Rozvíjte se a budu se těšit. Mějte se, naschle. Taky, naschle. Všechny slova. Musíš volat na Patriku, musíš volat na pyrotechniku. Takže teď už zbývá jenom Ondra. Tak jo, Ondro, jsi připravený, máš těch 7, kolik je to, 8 slov? No, že ten, kdo prohraje, bude muset koupit ten ohňostroj, že jo? Bude muset svět do největší váhy, že jo? Ne, kámo, bude muset koupit ten ohňostroj těch 7. Prej, jestli chcete poprvé souseda, doporučuju ten set za těch 7. Dobrý den, máte prosím vás ten, Vitor, seš... Ano. Jinak seš rozkošnej jako tlapa, no? Vy voláte na inzerát, jo? Jo, volám na ten inzerát, ano. Jo, to máme zatím, ano. Vyndej si uší ten klarinet. Když neposloucháš. Tak co, máte ten co? Jo? Ano. A za kolik ho, že máte? To bylo mi třeba 8500 napsaná, tak to vidíte. Udělám z tebe takový p***a, že nepochodíš. Ale není to nějak moc drahý? Není. Já mám totiž důle jako svině. Kámo, tak tohle. Tak to je nejvíc, ty vole. Já si myslím, že to asi bylo nejlepší endy. Cože jsi mu to řekl, že mu z té hlavy uděláš palačinku? Endy, co tam zaznělo? Že z něho udělá chodí p*** vysoký. Týpek furt, co? Kámo, to je prostě to nejvíc tohle. Já myslím, že asi Ondra to dneska okořenil, Andy. Já si myslím, že i když tam nebyly všechny slova, myslím, ne? Chybělo tam nějaký? No, chybělo. Máte tu non-stop márnici. Márnicový speco, všechny jsou non-stop. Jak zavám do té márnice, prej, halo, jak to zjedou v té márnici, prej, udělám z tebe takový kdy, že nepochopit. Tý márnici. To tady má jako hrozně černou s***ku. A potřebuji to. Lidi, za nás to byl celý prank call battle. Hlasujte dole v komentářích, kdo měl nejlepší prank call. Ondra, Annie, anebo Danny, pište to tam. Sledujte nás všechny na našich sociálních sítích. Ondro, kde tě můžou najít? Na Instagramu. Ten TikTok je hodně rozjetý. A na TikToku. My se uvidíme u příštího videa. Vy se mějte hezky a zatím čau!